ty bolej, chlapi. Na příští sezónu už asi nedám. Nekecej, fotbal je jako život, když to bolí, kráčíš ku předu. Jau! Jo, přesně mě po tréninku dneska hrozně bolej koule, já jsem se hrozně odřel, jsou úplně červený. Ukáž. No. Nemusíme všechno vidět, vypadni. Vem jedno, ale umej si ruce.